Aneško, co budeme dneska dělat? Dneska se budeme lidi ptat v Paskově, jaké jim chutná nejvíc zmrzlina. Aha, chutná či tato zmrzlina? Jasně, je výborná. Mě taky chutná. Ahoj Eli, mohla by sem se tě na něco zeptat? Jo. Jakou máš ráda zmrzlinu? Vanilkovou točenou. A vy? Citronovou. Jaká vám chutná v Paskově zmrzlina? No jasně, že zopočná. Ta paskovská je výborná. Čokoládová. Točená vanilková. Ahoj Kuba, ty jdeš na zmrzlinu? Ano. A jakou máš nejraději zmrzlinu? Pistáciovou. Děkuji. Dobrý den, vanilku. Já mám nejradši citronovou. A já mám čokoládovou. Ratu, co máš ty? Je to čokoládová, ne? Dneska byl krásný den, co? Ano, chtěla bych si to zopakovat. Tak přijďte k nám na zmrzlinu do Paskova. Byla moc dobrá. Třeba na dětský den redaktorka Aneška a Niky. Ahoj!